Následující panel bude teda o klimatu a klimatickém hnutí. Budeme tady mít tři řečníky. První z nich je Krištof Tymiánek z Univerzity za klima, který představí hnutí Univerzity za klima. Další je tady Vojtěch Kudla z hnutí Limity jsme my. Také bude mluvit o svém hnutí, představí jeho současnost a jeho vize. A další Michaela Pixová, sociální geografka, pardon, sociální geografka, bude mluvit, teda bude mít prezentaci, kterou vidíte tady na obrazovce, antikapitalismus jako boj za práva na město, odolné vůči klimatické krizi a o vlastně sociální hnutí, které by se tomu měly věnovat. Budou mluvit teda řečníci všichni tři postupně, poté bude prostor na otázky. Takže poprosím první, Krištofa. Já jsem teda z hnutí Univerzity za klima, což je hnutí, který vzniklo někdy v roce 2019, vlastně v návaznosti na studentské stávky středoškoláků z Fridays for Future. A teda jsem úplně u toho vzniku nebyl, ale potom, co jsem tam teda nějak vstoupil, tak jsme dělali univerzitní okupační stávku na Filozofické fakultě. A vlastně potom, když byla korona, tak jsme dělali nějaké sbírky pro lidi bezdomova a tak, takže jakoby asi to hnutí je nějak šířejc koncipovaný. A vlastně to, co děláme teda v poslední době, tak je asi nějaká naše největší akce, kterou byla teda ta podzimní univerzitní okupační stávka, která teda byla na v 5 městech po celé republice a asi na 17 fakultách, a která byla teda nějakým způsobem víc mediálně úspěšná. A teď jsme teda dělali akci, která se jmenovala Antifosilní jaro, kterou jsme vlastně jak navázali na tu předchozí stávku a na to, že po té minulé stávce jsme teda byli přizváni na jednání s vládou, kdy jsme teda jednali s ministrem životního prostředí a ještě s někým, já jsem na těch jednáních nebyl, ale byli tam ostatní lidi z hnutí. A ty jednání teda byly vlastně docela táhlý a tak jsme se rozhodli k téhle akci a právě jsme teď několik dní okupovali prostor před ministerstvem průmyslu a obchodu. A vlastně v návaznosti na to, že prostě, jak tady asi budeme všichni zmiňovat, se nacházíme ve stavu, kdy vláda dlouhodobě neřeší klimatickou krizi a to je asi tak vlastně v zásadě takový shrnutí o tom, co děláme. A tedy vlastně po téhle poslední akci, potom po té okupaci ministerstva průmyslu a obchodu, jsme zároveň jednali s ministrem průmyslu Síkelou, ale vlastně, já nevím, jak moc to rozebírat, prostě ty jednání jsou v zásadě vždycky hodně podobný, jsou to nějaký asi jakoby sliby těch politiků, na co jsme asi všichni nějakým způsobem zvyklí a vlastně z toho většinou nic moc nevzejde, no a tak teď teda jakoby, kdybych měl nějak shrnout, v jaké situaci se nacházíme jako Univerzity za klima, tak si myslím, že jsme asi nějaký jako vlastně velký vysokoškolský hnutí, který za poslední rok docela rostlo a má asi nějaký určitý vliv na to, jak se o tom mluví, ale je teda otázka, jestli se to propisuje do nějakých reálných změn a třeba já osobně mám pocit, že vlastně moc ne a asi ne kvůli tomu, že bychom se, nevím, málo snažili, myslím, že ty naše akce jsou fajn a tak, ale myslím si, že to v zásadě kvůli tomu, že ty politici nám nejenže nenaslouchají, nebo oni se s náma baví, ale je to takový hodně plitký, ale spíš asi kvůli tomu, kvůli čem, jakoby, čeho se týká i tahle asi jakoby všechny tyhle dny, co to antikapitalismus tady jsou a v zásadě asi kvůli tomu, že teda
ty politici žijou v nějakém narrativu toho, že tu změnu klimatu musíme řešit v systému, který je založený na nějakém nekonečném růstu, což asi na planetě s omezenýma zdrojema prostě není možný. No. Tak možná pak klidně něco rád dodám dál, ale možná takhle na úvod. Tak hoj, já jsem Vojta, jsem tady za Limity jsme my. A jako velmi krátce s tím, co vím, tak Limity vznikly v roce 2015 v reakci na snahu prolomení limitů na těžbu uhlí kolem Horního Jiřetína. A od té doby se etablovali v klimatickém hnutí jako hnutí, které se soustředilo kolem klimakempů a nějaké formy přímé akce, nenásilný. Já bych zkusil nejdřív říct tak nějak, jakoby, kde jsme. Zkusil bych představit jednu kampaň, která podle mě, která prostě podle všech protíná environmentální a sociální otázky. A pak bych se zamyslel nad nějakým jako výhledem do budoucna. To, kde jsme, je vlastně nějaký moment, který pořád ještě rezonuje covidem. A to proto, že vlastně kolem vzniku uhelné komise v roce 2019 se povedlo mobilizovat vlastně jako hrozně moc lidí, ale covid do toho hodil vidle a s omezením možnosti stýkání se tahle ta mobilizace vlastně jako trošku opadla. A to je to, kde jsme vlastně jakoby nějak teď, snaha jako mobilizovat víc lidí. Mobilizujeme především do nějakých aktivních pozic v našich kampaních a ta jedna z nich se jmenuje Energie lidem, která se soustředí jak na lobbying, tak na vytváření studií a publikací, na nějaký DIY skill sharing a ten je důležitý především, protože další součástí té kampaně jsou i zateplovací akce, kdy na žádost vyrazíme aktivisticky, pomáháme lidem svépomocně zateplovat svoje staré okna, tak aby jejich účty za energie nebyly nesnesitelný. No a teď jsem nějak ztratil niť. To se prostě stává. Ta energie lidem se odehrává v rámci klimatické koalice a vlastně, jak už tady Krištof říkal, tak vychází z nějaký pozice, že na omezené planetě není, na planetě s omezenýma zdrojema není možný jako nekonečný růst bez toho, abyste zároveň zabili ty lidi, co na té planetě žijou. Což je takový no-brainer, ale asi jak pro koho. Hlavní cíle té kampaně jsou spravedlivá transformace, která spočívá nejenom v tom, že se přejde od fosilních paliv na obnovitelné zdroje, ale zároveň, že se umožní i rekvalifikace lidem, kteří ve fosilním průmyslu pracují, a že budou vyplacený těmhletěm lidem kompenzace, kupříklad třeba horníkům za jejich zničený zdraví, nebo i krajům, který byli horničením zdevastovaný a vykradený. Další jeden z důležitých bodů je i nějaká komunitní koncepce energetiky, v rámci níž jde o nějaké protlačení vzniku energetických družstev, aby lidi nebyli závislí na energetických monopolech velkých energetických korporací. No a v nějakém jako neposledním plánu jde i o nějaký konec vykořisťování, ať už na lokální nebo globální škále, který dost často souvisí s těma jako falešnýma řešeníma, jako jsou třeba elektroauta, litiové baterie nebo i vodíkový prostě snahy nahradit fosilní průmysl. No, já mám pocit, že vlastně, jak jsem načal na začátku tu mobilizaci, tak to, co to hnutí podle mě teďka řeší, je nějaká snaha být trošičku inkluzivnější,
a otevřenější pro lidi, kteří kupříkladu nezdílejí slovník prostě současné generace. Má to jít i napříč třídama, i napříč věkovýma kategoriema. No. Já to možná teďka posunu ještě kousek dál, protože pak tady máme jako ještě jednu vrstvu, která s tím nesouvisí úplně přesně, teda nesouvisí úplně, jak to říct, že to nenavazuje úplně plynule, tak já se k ní potom vrátím. Já se teda ještě možná vezmu, tak, že Vojta to rozvinul tak víc než já, tak ještě možná bych taky nějakým způsobem doplnil nějaké naše požadavky a to vlastně jakoby co chceme, protože jsem na to teda trochu zapomněl, ale tak v zásadě ty naše požadavky jsou vlastně docela dlouhý a tak, ale asi ty hlavní body, které máme asi všichni společný, jsou v tom, že teda klimatickou změnu způsobují fosilní paliva a jak už asi všichni víme, a je potřeba naši energetiku co nejrychleji přizpůsobit tomu, aby teda nevypouštěla tolik emisí. A mezi ty naše hlavní požadavky teda patří nějaký rychleji a spravedlivý přechod od uhlí k obnovitelným zdrojům. A to nejpozději do roku 2033, což má teda i vláda ve svém programovém prohlášení, i když teď teda s prodloužením těžby na dole Bílina jsme mohli vidět, že to asi neberou úplně vážně, i když teda myslím, že ministr Síkala říkal, že konec uhlí do roku 33 se nevylučuje s těžbou do roku 35. V zásadě teda nám nejde jenom o to, aby prostě se to nejrychleji přestali spalovat fosilní paliva, nejde nám jenom o to, aby se netransformovala jenom energetika, ale třeba i doprava, zemědělství a vlastně všechny ostatní sektory, které vypouští velké množství emisí, ale jde nám taky o to, aby, jak už Vojta zmiňoval, ta transformace byla nějakým způsobem spravedlivá, aby nedopadala na ty lidi, kteří pracují v tom uhelném průmyslu a aby obecně nedopadala na lidi, ale aby ji naopak zaplatili ty největší znečišťovatele, kteří na těch dosavadních krizích jenom bohatnou a kteří vlastně nesou vinu za ty krize. A to je teda vlastně náš asi jakoby v zásadě druhý největší požadavek, aby teda kromě nějakého jasného plánu toho, jak a kdy se uzavře konkrétní uhelná elektrárna, protože teda máme často zkušenosti, že vždycky slýcháme jenom sliby o tom, že se to teda stane, ale nevíme prostě, kde se zavřou ty nejšpinavější elektrárny. Tak kromě toho, aby ta transformace byla teda nějakým způsobem sociálně spravedlivá. A následně se teda aspoň můžeme bavit o tom, jak toho dosáhnout a jestli teda toho lze dosáhnout v nějakém systému, ve kterém žijeme teď, jestli toho jde dosáhnout nějakýma reformama toho systému, anebo jestli jakoby, teda ten systém se v zásadě protiřečí s tím, o co usilujeme. Funguje tohle? Dobře. Já když tak poprosím, já budu mít asi tu prezentaci možná trošku jako takovou na hraně toho, kolik mám času, tak když tak mi měřte čas. A budu to mít možná trošičku takový akademický, což vlastně vychází z toho, že už jsem stále aktivistka, ale teďkon jsem především zase znova vědkyně. A ten můj příspěvek, jak jsem už se tady dozvěděla, antikapitalismus jako boj za právo na město odolné vůči klimatické krizi, není tak úplně snadno pochopitelný, protože jsem se asi do toho snažila nějakým způsobem agregovat spoustu mých minulých zkušeností, ať už z aktivismu, tak i z vědeckého výzkumu. Já vlastně už od nějakého roku 2008, dá se říct, že neustále propojuju
výzkum s aktivismem, zároveň ten aktivismus zkoumám. V minulosti jsem se zabývala především městskými sociálními hnutími a právem na město. Následně jsem potom několik let působila jako koordinátorka klimatické koalice a nyní opět se věnuju výzkumu a teďkon se aktuálně věnuju zejména tedy tématu potravinové suverenity, ale dělala jsem například před několika lety taky výzkum, nebo ne před několika lety, to není tak dávno, před rokem a půl výzkum gender a intersekcionalita v klimatickém hnutí a aktuálně dělám ještě další výzkum, který se zabývá tím, jak vlastně ty sociální hnutí dokáží přežívat nebo udržovat tu svoji aktivitu vlastně v kontextu všech těch krizí a těch nepříznivých podmínkách, ve kterých se nacházíme a které zároveň vlastně jednak tu krizi zhoršují a zároveň taky komplikují to, jak jsou lidi schopní se proti tomu mobilizovat a kolektivně jednat. Nicméně vlastně my tady teď jsme se bavili, nebo celý tenhle ten panel se týká klimatické spravedlnosti, ale zatím jsme slyšeli pořád jenom o fosilních palivech a slyšeli jsme samozřejmě tedy nějaká spravedlnost. Celá ta situace je mnohem komplikovanější a ve chvíli, kdy proniknete do toho akademického výzkumu, tak zjistíte, že to je vlastně úplně šílený. Ať už dosažení klimatické neutrality, to je prostě velice komplexní a zapadá do toho celá řada dalších faktorů, kromě právě těch fosilních paliv, ale vlastně i co se týká toho současného systému a vůbec nějaké možnosti změnit ten systém způsob jakoby tak, aby opravdu jsme dosáhli nejenom udržitelnosti, ale zároveň, aby jsme se vlastně neodstli v nějakém ještě víc nespravedlivým a autoritářským režimu. Takže já tady vlastně na úvod bych chtěla představit takový poměrně dost nový článek, dokonce mám pocit, že snad ještě ani nebyl vydán, že je teprve v tisku, od Alamiho, Copleyho a Moratis o zlé trojici pozdního kapitalismu, který vlastně říká, že role státu a liberálního vládnutí je čím dál tím víc neslučitelná s kontextem, ve kterém se teď nacházíme, a to je právě ekonomická stagnace, zároveň tedy environmentální kolaps a ještě k tomu nadbytečná lidská populace. Oni to popisují konkrétně na příkladu výroby solárních panelů nebo fotovoltaiky, kdy vlastně na ty státy je vyvolávaný velký tlak, aby tedy co nejrychleji provedli tu energetickou transformaci, ale tím, že vlastně ta energetická transformace prochází v podmínkách kapitalismu, tak dochází k tomu, že se vlastně postupem času i ta výroba té fotovoltaiky přestává vyplácet, protože čím je efektivnější, tak tím méně z ní lze vytvářet zisky. A ve chvíli, kdy vlastně dochází k její automatizaci, tak potom vzniká tlak na to, aby vlastně, jednak samozřejmě dochází zase k propouštění lidí, takže takový to, co vlastně často klimatický hnutí skloňuje, že se vytvoří ty zelený zaměstnání, tak už se teď ukazuje, že vlastně v kontextu toho růstového modelu neustále dochází k dalšímu efektivizování těch výrobních prostředků, a tím pádem vlastně i tady to je nějaká slepá ulička, kdy nakonec vlastně ta výroba teda se nejenom automatizuje, ale ještě k tomu se navíc posouvá třeba někam do Číny, kde tedy zase nejsou dodržovaný lidský práva. Takže vlastně je to taky nějaká určitá slepá ulička. Ukazuje se tedy, že vlastně zase na druhou stranu, čím víc se efektivizuje ta výroba, aby docházelo k tomu neustálému vytváření zisku, tak tím víc se vlastně vytváří tlak na spotřebovávání přírodních zdrojů, což zase prohlubuje tu environmentální krizi. A takže vlastně celkově je to taková zlá trojice, zkrátka, ze který není úplně cesta jednoduchá ven, bez toho, aniž by docházelo nějakému prohlubování
demokratizace nebo demokratický kontroly zdrojů a vytváření tedy společného vlastnictví těch zdrojů, který na té omezené planetě máme, což samozřejmě tedy všichni víme, že je velice obtížné prosadit. Teď ještě, to je vlastně taková možná trochu odpověď na to, co tady říkali kluci, že vlastně ta vláda furt jako nejedná, protože ona zkrátka potřebuje neustále udržovat tedy ten růst, ten zisk a zároveň potřebuje udržovat ten sociální řád nebo pokoj. Vlastně snaží se plnit roli státu, jejíž roli je v současných podmínkách, aby tedy dál fungoval ten privátní sektor, ta akumulace kapitálu, ale zároveň fungoval nějaký sociální řád a tyhle ty dvě věci se vlastně ukazuje čím dál tím víc, že to je neslučitelný teda s tím liberálním pojetím vládnutí. Takže vlastně nám tady hrozí, že časem se vlastně neustále bude víc ten stát přesouvat k nějakým větším represím a autoritářství. No a nebo naopak něco třeba ne, bude to liberální, ale bude to vlastně kolabovat zase na jedný z těle těch na jedné z těch stran té trojice. No a u nás navíc ještě v Česku se nacházíme tedy v kontextu uchváceného. Já vlastně tady konkrétně píšu uchvácený místní stát. My máme samozřejmě uchvácený stát jako takový, ale uchvácený je i ten místní stát, což hraje roli právě v kontextu toho města. Protože, jak vidíme, tak vlastně ten kolaps, ke kterému směřujeme jako společnost, tak je natolik závažný, že vlastně už potřeba je nejenom se zabývat tím bojem proti fosilním palivům, ale je zároveň potřeba se i na lokální úrovni organizovat a vlastně se připravovat na to, že to město, nebo to místo, kde my žijeme, většina z nás tedy žije ve městě, bude čím dál tím méně obyvatelný a bude potřeba se zkrátka přizpůsobovat těm velice nepříznivým podmínkám. No a teď tedy, čím bych se chtěla vlastně primárně zabývat, tak to je vlastně možností posílení toho boje za nejenom za právo na město, ale vlastně právo na město, které je zároveň klimaticky odolný. A co to vlastně ale znamená, město, které je klimaticky odolný? To je město, které je nejenom demokratický, lidé v něm mají přístup ke zdrojům, panuje v něm spravedlnost, jsou dodržována lidská práva, ale zároveň jsme třeba i schopni v tom městě produkovat vlastní potraviny. Vlastně potravinová suverenita nebo potravinová soběstačnost je jedním z tématem, kterým se aktuálně zabývám, takže na to se potom trošku víc zaměřím. Ale vlastně to, co všechny tyhle ty hnutí, které se zabývají těmito otázkami, ať už environmentální, klimatický, potravinový, městský, feministický nebo LGBTQ, či nerůstové hnutí spojuje, tak je vlastně ten antikapitalismus. A mě vlastně by zajímalo, do jaký míry by se měly ty hnutí na tom antikapitalismu nějakým způsobem sjednotit a vlastně společně začít opravdu tu krizi pomenovávat tím pravým jménem. A zároveň vlastně se trošičku zamýšlím nad tím, do jaké míry antikapitalisté v tom úplně jako nejširším slova smyslu jsou vlastně provázaný s myšlenkami právě těchto nových sociálních hnutí. Jo? Protože vlastně, jak jsme viděli i z dnešního tweetu Ivana Bartoše, tak vlastně u nás pořád ještě se antikapitalismus spojuje s tou starou levicí, nebo prostě s tou ekonomickou levicí, která v podstatě má zaměření především materialistický a není tam tak velký, nebo takhle. Ono samozřejmě to je velice zúžený, nebo ne zúžený, spíš neinformovaný pohled. My samozřejmě víme, že antikapitalismus má milion různých tváří, ale samozřejmě jsou i antikapitalisté, ukazuje se to na některých lidech v rámci tedy zkrátka některé osobnosti, nebudu jmenovat, který jsou třeba proti vlastně té zelené transformaci a podobně. A myslím si, že vlastně to, co mají společní, vlastně ať už ty staré sociální hnutí, tak i ty nový sociální hnutí, nebo ta ekonomická levice a ta kulturní levice, tak to je pořád především ten antikapitalismus, na kterým je vlastně potřeba se nějak ujednotit.
Nicméně, když se potom podíváte na tu realitu těch sociálních hnutí, konkrétně v Česku, a tohleto, to, co tady mám, to není jako založený na nějaký hluboký analýze, to jsou spíš takové moje myšlenky, tak je vlastně to, co vlastně bojí, nebo brání tomu, aby se nějak víc propojovali. Tak jak už jsem říkala, tak v případě některých antikapitalistů je to právě to materialistické založení, nepochopení kulturní levice. Mnohdy jsou třeba to lidé, kteří vlastně sami vedou nějaký svůj vlastní existenční boj a bývají stigmatizováni právě proto, že jsou vlastně proti kapitalismu, tak jsou braní jako nějaký lůzři. Pak tady máme tady to klimatické hnutí, které samozřejmě čest výjimkám, ale pořád je tady jako velice silná tradice liberálního environmentalismu a velká převaha technokratických a protržních rámců. Samozřejmě univerzity za klima nebo limity jsme my z tohohle toho jako nějak vystupují, ale pořád je tady jako nějaký dialog vlastně s tím kapitalistickým státem a nějaká jako víra, že se dokáže ten kapitalistický stát zreformovat. No a vlastně dochází tam potom k nějakému přehlížení některých těch socioekonomických a politicko-ekonomických aspektů, ty transformace. No a pak tedy vlastně to potravinové hnutí, o kterém se v Česku, myslím, zatím příliš nemluví. U nás je to hnutí velice slabé a velice apolitické, až tedy na výjimku některých hlavních osobností toho hnutí, ale který vlastně jakoby nemůžou příliš se politicky projevovat, aby neodradili ty masy, nebo ty masy, ty ostatní lidi, kterým jde hlavně o ty zdravé potraviny. A v podstatě nějaký jakoby povědomí o tom, jak můžeme jednat proti kapitalismu prostřednictvím toho, jakým způsobem si vybíráme potraviny, které konzumujeme nebo případně které produkujeme, tak je poměrně dost nízký i mezi samotnými aktivisty. Samozřejmě potom to, na co má vůbec ještě člověk čas a energie, jako otázka sama o sobě, jo, na co má člověk vlastně v té kapitalistické společnosti orientovaný na výkon vlastně čas. No a další potom městský hnutí, do toho vlastně bych tak nějak jako zařadila především hnutí za bydlení nebo za dostupné bydlení, nájemnický hnutí, anebo hnutí, který se snaží bránit nějakým nežádoucím zásahům do jejich lokalit, tak to vlastně u nás je taky poměrně dost slabý a velice rozčleněný. Teď třeba je hrozně zajímavý sledovat, jak se začínají probouzet rodiče mainstreamoví, středotřídní, který najednou vidí, že stát zaspal a nevytvořil kapacity škol. A najednou říkají, to je ale jako veřejný statek, to je jako vaše povinnost, stát prostě musí jako zajistit veřejné školství. A najednou ty školy nejsou a najednou jim to dochází, že vlastně ten stát nefunguje, ani ten lokální stát. Ale samozřejmě zase jako není to nějak úplně ideologicky nebo politicky jako ukotvený, ta kritika. No a já si myslím, že vlastně všechny tyhle ty jednotlivé kauzy nebo ty jednotlivé problémy, co ve městě máme, ať už je to dostupné bydlení nebo třeba dostupná škola a podobně, a nebo třeba přístup k nějaký zeleni, že by to vlastně mělo být nějak víc propojený. No, co se týká propojování těchto hnutí s hnutím LGBTQ, tak tam vlastně dochází k nějakým takovým jako individuálním kontaktům, ale jako to hnutí samo, to hlavní, co tady funguje, tak je vlastně jako příliš liberálně orientovaný, možná trochu jako konzervativní, tak ty asi jako na antikapitalismus moc neutáhneme. Velická inspirace by teoreticky mohla být ve feministickém hnutí, kde vlastně je velice inspirující ekofeministická kritika kapitalismu a patriarchátu, ale ta vlastně i v kontextu Česka teda je velice marginální. No a nakonec je tedy to nerůstové hnutí, které je pořád u nás jako velmi malé. A vlastně to nerůstové hnutí je velice zajímavé, když potom právě se budeme bavit o tom potravinovém hnutí a právě o tom, na co vůbec člověk má čas. Protože ve chvíli, kdy přestaneme růst a začneme se orientovat na nerůst, tak najednou zjistíme, že máme mnohem víc času na to, aby jsme třeba i obdělávali nějaký společný políčka a tak dále. Tak, a já jsem asi už, pardon, teď jsem se nějak dostala, jo, dobrý, mě to tady špatně přeskočilo. Kolik mám času, protože já asi jsem už vyčerpala celý svůj limit, jo?
Aha, tak dobrý, tak já jsem myslela, že už jsem to vyčerpala. Tak já jsem si právě říkala, že by možná pro vás bylo zajímavé se dozvědět něco o teorii potravinových režimů, protože já se přiznám, že vlastně sama, když jsem začala dělat na projektu, který se týká právě alternativ vůči korporátnímu potravinovému režimu, tak jsem vlastně o tom ze začátku taky vůbec nic nevěděla. A to navzdory tomu, že už asi 6 let mám vlastní záhonky za barákem a snažím se tam vytvářet nějakou pseudokomunitu. A vlastně je to velice zajímavé. Myslím si, že o tom právě není příliš informovaná ani značná část aktivistů a antikapitalistů, o tom, jak vlastně funguje potravinový režim, ve kterém se nacházíme. Nejlépe se tomu věnuje teorie potravinových režimů, která vlastně poskytuje jakousi, nebo vlastně dělá politickou ekonomickou analýzu globálního potravinového systému a vlastně sleduje, jak se vztahy, mezinárodní vztahy potravinové produkce a spotřeby proměňují podle toho, jak se mění různé fáze kapitalistické akumulace. Přičemž už tedy aktuálně se nacházíme v takzvaném třetím, neboli tedy v korporátním, neboli třetím potravinovém režimu, který funguje vlastně, začal fungovat společně vlastně s tím obdobím neoliberalizace. Předtím jsme se nacházeli v takzvaném americkém potravinovém režimu, kde měla dominantní postavení Amerika, a ještě předtím to byl britský potravinový režim. A v tom současném režimu my vlastně buď to máme možnost konzumovat potraviny odnikud, to jsou ty vlastně, které pochází z toho průmyslového světového zemědělství, který se řídí tím kapitalistickým trhem globálním. A vlastně prochází tedy tady, jak vidíte na tom obrázku, tím úzkým uchem jehly, kdy vlastně naprostá většina producentů dodává ty potraviny těm velkým korporacím a ty korporace nám to potom jako konzumentům rozdistribují a mají z toho obrovský zisky a my vlastně většinou vůbec nevíme, odkud to jídlo je. A teď jsem si uvědomila, že jsem dala do té prezentace dát zajímavý termín, kterým je metabolický rift, což byl vlastně Marxův termín, metabolický odcizení, kdy vlastně člověk to, co jí, tak je vlastně odcizený od toho, kdo ho vyrobil a od toho, odkud to jídlo pochází. Tak doufám, že se vám teď neznechutila tady snack. Ale jako většinou to tak prostě je, že fakt jako nevíme, odkud to je, kdo nám to prodal, kdo na tom vydělal. No a pak máme právě potraviny odtud, food from here, a to jsou teda jídla, nebo to je jídlo, kdy vlastně víme, odkud to je, že to je většinou z nějakého lokálního zdroje. A pak ještě potraviny odtud, což je takový nacionalistický projekt, ale tím se teď asi nebudu moc zabývat do hloubky. No, teď vlastně ten současný potravinový systém je kritizován především tedy tím světovým potravinovým hnutím, právě protože je vlastně založený na vytváření zisku, financializaci, spekulacích, deregulaci, vykořisťování. Je v něm obrovská spotřeba fosilních paliv, pozor, to je důležitý, a chemikálií, které jsou právě taky vytvářené z těch fosilních paliv. Takže my vlastně trochu, vlastně ani ne tak moc velkou nadsázkou konzumujeme jako ropu. A vlastně zároveň ty pole se hodně využívají na té produkci biopaliv, monokultur, GMO, týrají se zvířata a tak dále. To už asi jako možná víceméně znáte, tuhletu kritiku. A vlastně v tomhletom kontextu je tedy velmi obtížné pro přežívat, pokud jste nějaký drobný zemědělec. A vlastně zároveň víme, jak to, co se dělo v Evropě v 19. století, nebo případně ještě na konci 18. století, že vlastně lidi byli vyháněni ze své půdy, aby v rámci průmyslové revoluce odcházeli do měst pracovat v továrnách, tak vlastně v těch zemích globálního jihu k tomu dochází teď. Jo, a je v obrovském měřítku a tyhle lidi vlastně živí ty slamy v těch městech. Jo, proto se vlastně říká, že ta veškerá urbanizace, kdy v roce 2050 bude 3/4 obyvatelstva planety žít ve městech, tak naprostý většiny to budou tvořit právě tyhle ty lidi, kteří přišli o možnost se živit vlastní půdou a budou chudí a živořit v těch slamech. A
No a vlastně dochází tedy k tomu landgrabingu, kdy ty velké společnosti těm lidem berou půdu. No a vlastně my potřebujeme vlastně tenhle ten celý systém transformovat. Potřebujeme tedy vytvářet systém, kde si lidé můžou demokraticky určovat to, jak ty potravinové a zemědělské systémy budou vypadat nebo fungovat. A aby zároveň jsme si tím, jak ty potraviny produkujeme, nepodřezávali větev sami pod sebou. Tak, a vlastně to potravinové hnutí se o to snaží různými způsoby. Zároveň teda je potřeba vlastně, to se týká právě toho města odolného vůči krizím, kdy vlastně lokální alternativy by měly být v tom městě co nejvíce podporovány, aby vlastně to město nezávislo jenom na těch dlouhých dodavatelských řetězcích, kdy to jídlo sem letí přes půlku planety. A to znamená samozřejmě jednak tedy, samozřejmě, že si asi jako všechno nevypěstujeme v tom městě. Spousta těch věcí by měly pocházet i z nějakého zázemí, jak to třeba vlastně dělají lidé, kteří jsou členy KPZ, to znamená komunitou podporovaného zemědělství. A vlastně mělo by to vlastně být i zároveň v tom městě tedy víc prostoru, kde by bylo možné ty potraviny pěstovat, což samozřejmě zásadním způsobem zpochybňuje ten současný způsob využití prostoru ve městě, kde teda ta směnná hodnota má větší hodnotu než ta hodnota užitna. V těch alternativních potravinových systémech, které by měly být odolné vůči krizím, včetně té klimatické nebo třeba i krize nějakého prostě jiného socioekonomického charakteru, tak by měly vlastně být víc založený na jiných hodnotách, než jaký teď v tuhle chvíli figurují v tom současném agroindustriálním zemědělství. Takže by v nich měly být především solidarita, důvěra, dobré životní podmínky pro zvířata, ochrana přírody, férová odměna. Ta produkce by měla být především založena na organickém zemědělství a měla by být tedy především lokální. Tak, tady vlastně jenom nějaký příklady toho, z čeho všeho se skládá potravinový hnutí, který se snaží transformovat ten současný globalizovaný potravinový systém. Je to jednak hnutí za potravinovou suverenitu, které vlastně má podobu třeba právě těch komunitou podporovaného zemědělství, těch takzvaných KPZ-ek. Pak jsou to různá potravinová družstva, typu třeba Obživa v Praze, nebo všelijaké regionální potravinové řetězce. Dále jsou to potom třeba i komunitní zahrady, i když tam se toho jako moc nevypěstuje až na nějaké výjimky. No a dále potom městské zemědělství, třeba teď aktuálně v Praze je celkem dost pozemků, které ještě za hlubučka byly přepachtovány ekologickým zemědělcům, ale bohužel nedošlo k nějaké další větší podpoře, aby je třeba propojili taky ze spotřebiteli. A dále je to potom samozřejmě taky samozásobitelství, což vlastně bych chtěla ještě tady upozornit na to, že Česká republika má obrovský potenciál v tom, že se tady lidi do značné míry ještě pořád umí samozásobit. A nakonec tedy všelijaký nějaký jako jiný, to jsem ještě vlastně chtěla dodat, tam je hrozně důležitý, že my vlastně do potravinového hnutí standardně nezahrňujeme zahrádkáře, ale zahrádkáři by tam rozhodně měli být a měli bychom se s nima propojovat, protože zahrádkáři vlastně velice často čelí právě těm tlakům toho neoliberalizace toho prostoru nebo té neoliberální urbanizace. A většinou vůbec jako vlastně neví, s kým se propojovat, protože oni to berou jako hobby a neberou to jako aktivismus. No a teď vlastně už vlastně končím teda konečně a mám tady právě otázku na vás, jestli si myslíte, že tady existuje nějaký potenciál pro to propojovat právě to městské, potravinové, klimatické a nerůstové hnutí, aby jsme vlastně vytvářeli město, ve kterém jako ten společný, mnohem větší množství společného prostoru, který slouží těm komunitám, kde se lidi můžou potkávat, můžou se věnovat nějaký smysluplný činnosti, můžou se vlastně demokraticky rozhodovat o tom, co se v tom prostoru bude dělat, pěstovat. A zároveň vlastně ale potřeba, aby se opravdu jako pomenovalo ta hlavní příčina toho, proč to takhle vlastně zatím jako nefunguje,
a proč to tak v tom současném politicko-ekonomickém systému ani fungovat nemůže, pokud to nezačneme tak pomenovávat. A pokud se zároveň nebudeme propojovat v tom společném boji za tu spravedlnost a za zvyšování vlastně významu toho veřejného nebo těch občin a těch vlastně veřejných zájmů. Tak to je taková jako velice obšírná otázka a to je všechno. Tak moc děkuji řečníkům a řečnici za jejich příspěvky. Teď je prostor na dotazy z publika, na diskuzi. Času máme zatím pořád poměrně dost, takže určitě neváhejte a ptejte se. Prosím, hlásíte se někdo? Zatím ne, tak dám teda prostor ještě řečníkům, případně se nechcete nějak vzájemně doplnit něco, říct třeba, co vás napadlo v průběhu té debaty. Jo, no tak Míš tady teda měla tu otázku a tak nevím, asi odpověď je ano. Mně přijde, že vlastně jako nějaký ten jako asi logický postup toho, jak nahradit ten systém, který to, o čem jsem mluvila, neumožňuje asi jakoby budovat nějaký společné struktury a spojení napříč různýma hnutíma, i který třeba zprvu nevypadají, že by spolu mohli mít něco společného, ať už jsou to prostě, nevím, zahrádkáři nebo rybáři, já nevím, ale tak asi prostě se všichni čím dál tím víc, nevím, jestli se to čím dál tím víc uvědomujeme, ale že se čím dál tím víc všichni nacházíme v situaci prostě, kdy teda jakoby kapitalismus se dostává do nějakých dalších a dalších fázích a je asi nějakým způsobem, nevím, z mýho aspoň pohledu silnější a silnější a logicky teda je nám čím dál tím víc, nám skoro všem, až teda na pár miliardářů upíráno víc a víc věcí, které nás asi prostě v zásadě činí šťastnýma a kvůli kterým třeba jakoby žijeme a kvůli kterým ten život, který žijeme, třeba může dávat smysl. A nevím, no, mně přijde, že vlastně o tom je asi celá ta otázka toho jako boje proti kapitalismu, o tom, že prostě něco, na co jsme dřív měli právo a něco, co dřív bylo samozřejmostí, jakože nevím, třeba jim potraviny, které nejsou znečištěny, nebo na ty potraviny vůbec mám a že třeba mám nějaký přímý vztah s tou půdou, odkud ty potraviny beru a podobně, tak to je něco, co prostě dneska už není vůbec jakoby normální a zároveň prostě nevím, za pár let taky nemusí být normální, že na to jídlo prostě mám, pokud nepracuju 10 hodin denně, no tak nevím, no mně přijde, že z toho prostě, že ta odpověď je asi docela jasná a je to o tom, že musíme asi hledat nějaký spolupráce napříč nějakýma komunitama, hnutíma nebo spolkama, který se třeba ani sami nechápou dosud jako aktivistický, a prostě navzájem mluvit o tom, co nás štve a o tom, co je nám opíraný. No. Já mám zároveň pocit, že vlastně jako nějaká míra solidarity napříč hnutíma už tady je a existuje a mám pocit, že je jenom posilovaná, ať už mluvíme vlastně jenom o té kampani Energie lidem nebo té klimatické koalici, která vlastně zatím stojí, v rámci který ne všechny ty organizace, které tam jsou profilované čistě jako environmentalistický hnutí a tak. A že to je... Takže jsem chtěl jenom říct, že nejenom, že to je nevyhnutelný, ale že se to už děje v nějaký míře. Takhle jsem asi chtěl zareagovat. Můžu jenom na to taky zareagovat, tak vlastně já určitě taky jako vnímám obrovský posun v tom, že třeba, jak jsem tady říkala, že vlastně to klimatické hnutí je do značné míry pořád ještě jako hodně v tahu těch neziskovek, který mají ten přístup spíš takový ten jako toho liberálního environmentalismu, tak je vidět, že se to mění třeba právě i na tom, že
nevím, jestli loni nebo předloni, se vlastně klimatická koalice a zelený kruh měli schvalovat tu novou dohodu, jakožto manifest, nebo jak to vlastně nazvat. A vlastně, jako oni to nakonec nepodepsali, že jo? Protože tam bylo spousta organizací, které vlastně vůbec nechápali, jaký má ochrana životního prostředí jako sociální přesahy. A nebo se od těch případných sociálních přesahů distancovali a nechtěli s tím být spojovaný, protože by se báli, že si znechutí nějaký svoje podporovatele. Ale vlastně mi přijde jako fajn už jenom to, že se o tom ty sítě těch organizací aspoň jako seriózně bavili a že asi jako naprostá většina to, z nich to podepsat chtěla. Ale pár jich tam bylo, kteří měli tohleto veto. Ale jo, jako takže vnímám, že tam dochází k tomu posunu. No. Akorát bohužel teda ten klimatický rozvrat je rychlejší než posun v našich hnutích a myslích. Tak tamhle vidím vepředu prvního přihlášeného do diskuze. Dovolím si udělat jedno krátké shrnutí za celé tři dny. A první den zajímavý, vzhledem teda k tomu, teda, že byla ohlášena kniha Pokračování komunistického manifestu. Druhý den konkrétní situace ze světa, nic moc. A třetí den nejlepší, podle mě. Z toho důvodu, že první i druhý den byly značně málo konkrétní. Ten třetí den tou propojeností do konkrétnosti automaticky teda otevírá také možnost získat další lidi do sítí a tím pádem prostě teda se bránit proti teda tomu, co jsem tady říkal v tom minulém vystoupení. To znamená eliminaci prostřednictvím prostě teda toho, že vedoucí 1% a dvě sloužící třídy, to znamená ten konglomerát, který skutečně existuje, který marxisté jaksi stále ještě neumí uchopit, protože Pepik Heller se snažil teda ukázat na nové pojetí třídních vztahů a v podstatě teda od roku 2011, kdy vyšla ta jejich práce, kdo pak by se Marxe bál, tak není téměř nikdo, kdo by namázal. A v té oblasti konkrétnosti je strašně obrovský prostor pro to teda, aby ten, ta enkláva antagonistů vůči ovládajícím nebyla zlikvidována. A můj dotaz je zaměřený na problematiku, jak dalece je možno používat balkóny a podobné prostory pro vertikální pěstování zajímavých plodin. Bylinky, hrachy a tak dále. Tak to je velice konkrétní dotaz. Tak já bych jako na to řekla, že to asi záleží na velikosti vašeho balkónu. A zároveň dodávám, že pokud ten balkon nemá aspoň jeden hektar, tak vás to nejspíš neuživí, ale určitě to bude hrozně příjemný to pěstovat. A kontakt s půdou to zprostředkuje, ještě se u toho budete cítit jako dobře. Ale jako vlastně dá se říct, že pěstování na balkoně je určitý způsob, jak lidi vůbec jakoby přičuchnou k tomu tématu. Vlastně to je takový jesličky těch lidí, který zajímá potravinová soběstačnost.
když je to zajímá víc, tak pak jdou na komunitní zahradu, když je to pak zajímá ještě víc, tak se přidají do KPZky a když je to zajímá ještě víc, tak si třeba zažádají o pozemek od zahrádkářského svazu anebo nakonec odejdou někam za město. Ale vlastně takhle to často začíná tím balkónem. Tak děkuji za reakci. Byl tam přihlášený vzadu. Já nemám otázku, já mám spíš příspěvek do diskuze. Na Michalu Pixovou mě tam zaujalo to rozlišení kulturní a ekonomická levice, nebo stará nová levice. Já si myslím, že v tomto případě nelze... To pojíme takové, jako by to bylo něco, jako by nebo, ale je potřeba to pojímat jako kulturní a ekonomická levice, jakožto dva pilíře, nebo prostě dvě nohy, po kterých chodíme. Není možný chodit jenom po jedné noze. Že ekonomická levice sama o sobě nemá smysl, protože k čemu nám je sociální spravedlnost, když nám skoří planeta, že jo? To je tak, a zároveň ekologie není možná bez sociální spravedlnosti. A kapitalismus sociální spravedlnost nezajistí, takže je potřeba antikapitalismus, to je můj příspěvek, díky. No, tak na tom se shodneme, ale vlastně já bych jenom chtěla říct, že ten důvod, proč jsem to tam dala, a asi jsem to nedostatečně vysvětlila, když jsem mluvila, tak je právě ten, já samozřejmě souhlasím, že potřebujeme, jak, já se omlouvám, že se takhle zakrývám, já jsem úplně oslněná těma zářivkama a nevidím vůbec jako na vás, takže je vlastně ten, že u nás ta kulturní levice se velice často nechápe jako levice. Jo, to je vlastně podle mě jako velký problém, když potom vlastně, jo, vnímají se vlastně jako z velké části ty lidi jako liberálové, ale nevnímají se jako levičáci. A kdyby přišli do jakýkoliv západoevropské země nebo do Severní Ameriky, tak by zjistili, že tam všichni považují za levičáky, velice by se divili. Proto jsem to vlastně zmiňovala, jo, protože třeba vlastně i, nevím, právě z mýho pohledu to je možná ten důvod, proč se u nás... ty hnutí míň třeba propojujou, protože třeba zrovna to LGBTQ nebo feministický hnutí je u nás právě hodně takový jako zaměřený liberálně a ty proudy radikálnější jsou tam hrozně marginální. A takže potom vlastně k tomu propojování dochází třeba na úrovni nějakých jako jednotlivců třeba z těch jiných hnutí, že třeba jdou podpořit Prague Pride a podobně, ale vlastně neprobíhá to na nějaký masovější úrovni a podle mě tam právě ta politická identita, nebo jakoby ta domnělá politická identita hraje obrovskou roli a to je právě hrozně ovlivněná tím naším českým antikomunismem. Jo, mně možná přijde, že třeba to, co předtím Míša říkala, nebo nechce na nějak jakože... šít nebo interpretovat, ale že mně přijde, že to, o čem jsi předtím mluvila, je vlastně o tom, že tady prostě jakoby pořád existuje nějaká stará a nová levice, i když teda třeba ta nová levice se tolik sama sebe neidentifikuje levici a teda nevím, jestli jako nám přísluší jim říkat jste levičáci, i když jsou, ale třeba z mýho pohledu mám pocit, že prostě je tam nějaký jakoby vzájemný pochopení, vzájemný nepochopení spíš, že prostě jako nějaká ta stará levice, která jakoby se definuje hlavně třeba skrz ty ekonomické otázky, moc třeba nechápe nějaký jakoby, nevím, problémy LGBTQ lidí nebo prostě nějaký jakoby feministický problémy a tak. A zároveň naopak ta jako nová liberální levice třeba jakoby taky moc nechápe, že to prostě není jenom o nějakém nároku na to, nevím, cítit se v téhle společnosti přijímán a jakoby cítit se jako sám sebou, ale že to třeba o tom, že prostě nevím, asi jakoby musím jít na jídlo na to, abych prostě na to, abych se mohl, nevím, cítit přijímán. Já nevím. To nebylo asi úplně hezké řečení. Ale třeba já mám pocit, že prostě jsou tu jakoby nějaký asi dva základní aspekty k toho,
toho, jakoby, jak můžeme být naplněni, a je to i ten ekonomický aspekt, a je to i ten kulturní, a přijde mi, že jakoby, nějaký to nepochopení těch obou stran toho, že oba tyhle aspekty jsou nějakým způsobem potřeba k tomu, aby se nám nějak jakoby šťastně a dobře žilo. No, takže mám pocit, že to vlastně v něčem celkem nepochopený. A teď jsem se do toho trochu zamotal, tak asi. Já jsem jenom jako chtěla dodat, že mně jako připadá, že do té staré levice by se dali započítat například třeba odbory, jo? A odbory třeba, když teď jsem třeba slyšela rozhovor s Dufkem, který říkal, to je hrozný, oni všichni jenom nadávají, jak my zemědělci ničíme tu půdu, a to vůbec není pravda. A ono to ale pravda je, že jo. Tak jakoby já jsem celou dobu jsem ten rozhovor poslouchala a říkala jsem si, jo, teď jako já prostě odboráře jako podporuju prostě jakoukoliv jako kritiku téhle současné vlády, neoliberální, jako podporuju, ale jakmile začal mluvit o tom, jakože neníčí půdu, tak, a že, no, tak zkrátka to je jenom jako takový příklad tý, kde se to jako nepotkává. No. Jo, no, já mám pocit, že jako by třeba se nám vlastně jako nějak nesmím dlouhodobě nedaří tyhle dvě části spojovat, a teď jako by nevím o tom, že asi jako by nevím, v něčem se dá pochopit, že prostě se nedaří, nevím, queer aktivistům spojovat se s KSČM a podobně. Ale že ani jakoby klima hnutí, mám pocit, že se třeba nějak extrémně nedaří spojovat se s těmi odborami. A když třeba já mám pocit, že jakoby z té třeba naší strany, tam jakoby k tomu dialogu jsme nějak otevření a tak, ale mám pocit, že třeba často prostě vidíme, že je to takový jako... že ty odboráři třeba se chtějí, nevím, jít na ty naše demonstrace nebo něco tam říct a jakoby ukázat se tam, ale sami pak nejsou schopní nějak třeba jakoby ten svůj narrativ měnit, no, ale jakoby, a asi je to nějaká otázka, jakože jsou tady prostě nějaký jakoby jiný země a jiný kontexty, kde se tohle podařilo, jo, jakože nevím, někdy asi odboráři ve Francii teď vlastně jakoby stávkou prostě s klimatickým hnutím a je to asi nějaké jakoby to propojení silnější, a zároveň myslím, že třeba jakoby to vědomí toho, že prostě všichni máme společného nepřítele, a že třeba pro ně je zasobně nejvíc tou ekonomickou stránkou a pro nás víc tou kulturní, tak no, asi možná jako výzva k tomu se dál spojovat a asi to jakoby ne, asi to nevzdávat, i když je to hodně často těžký, no, ale jakoby ani jedna strana se nemůže v tom systému cítit spokojeně. Možná máme zase prostor na dotazy. Tak už tady máme další přihlášené. První byl tady Honza Majíček, potom tam kolega vzadu. Děkuji moc za slovo. Mně se hodně líbí ta debata ve vztahu k nějaký strategii nebo taktice, a chtěl jsem říct, že často to neporozumění pro ty klimatické témata ze strany třeba odborů trochu vychází z toho, v jakém postavení hospodářským jsme globálně, protože Česká republika je v pozici subdodavatele, je v pozici, ve kterým úplně nerozhoduje o té hospodářské politice, a to znamená, že často ty dopady třeba klimatických opatření jdou mimo možnosti jako o nich rozhodovat i v rámci toho kapitalistického systému. To znamená, že třeba ekologický, že když byla ta poslední demonstrace odborářská velká proti důchodové reformě a ekologické normě Euro 7, tak tam to bylo přesně vidět, že jejich obava vlastně byla z toho, že zpřísňování klimatických norem nebo ekologických norem povede k zavírání podniků a k masovému propouštění, protože a politika, která se dělá centrálně, která jde jako z centra toho systému, tak je nějakým způsobem zelená, jako propaguje zelený kapitalismus, jo, prostě inovace, bezuhlíkové technologie a tak, ale zároveň není doplněna žádným sociálním rozměrem, který by zohledňoval
třeba pozici prostě jako český Škodovky. Že? Česká Škodovka prostě nebude nic vyrábět, protože elektroauta se budou vyrábět v Německu, ne v České republice. Že? A je hrozně těžký vysvětlit českým odborářům, že ta klimatická transformace je nutná, prostě protože na mrtvé planetě nebudou žádná pracovní místa, a zároveň jim dát nějakou realistickou perspektivu pro to, aby mohli těm lidem jako říct, že prostě nepřijdou o práci a nebudou nezaměstnaný. A protože z pozice nás jako hnutí, tak my vlastně nemáme moc sílu ovlivňovat tu hospodářskou politiku. Kdyby tady existoval nějaký seriózní plán, jakože za každé zničené staré nebo za každé ukončené staré klimaticky špinavé místo vznikne nějaké nové, které bude kvalitní, prostě dobře zaplacený a dlouhodobě udržitelný, tak by to bylo samozřejmě lepší. Já si pamatuju, v Británii byla taková iniciativa jako milion klimatických pracovních míst právě v nových sektorech energetiky například, jo, a který by prostě nahradili něco takového, jenže to tady není. A je to částečně, jednak je to způsobený neschopností té politické reprezentace, jasně, a jednak je to ale taky dáno tím, v jakým hospodářském postavení Česká republika je v tom globálním výrobně dodavatelským řetězci. Tak děkuji. Jaká reakce? Jo, já jsem na to asi jenom chtěla říct, že určitě jako souhlasím s tím, že pro odboráře je velice těžký jakoby vyjednávat se státem nebo s vládní reprezentací, která vlastně sama je v nějakým jako subdodavatelským postavení, jo? Že vlastně oni sami jsou v podstatě jako nějaký strážci kolonie, kterou tady mají ty jádrové ekonomiky, a my jsme jenom nějaká teda semiperiferie, kde vlastně jejíž hlavní ekonomická síla spočívá v tom, že dodáváme levnou pracovní sílu. Že jo? Tak to je o to míň vlastně potom jsou ty odboráři vnímaní jako partneři do diskuze. Já jsem vlastně dělala nedávno rozhovor s předákem jedních odborů, to se zase týkalo sociálních aspektů dekarbonizace, to byl zase jiný výzkum, a ten právě říkal, že vlastně největší problém je, že vláda s odbory jako o těch věcech vůbec nekomunikuje, vůbec jim neříkají, jako oni třeba po nich požadovali nějakou analýzu dopadu a vláda to vlastně vůbec jako nedodala. A on říkal, ty lidi by jako byli pro tu transformaci, ale oni vůbec neví, o co jde, protože vláda nám prostě neřekne nic. Takže ta vláda jako vůbec nebere jako partnery do debaty. A pak jsem ještě vlastně chtěla taky dodat na to, co říkal Krištof, že já nevím, možná se na tom neshodneme, ale že mám pocit, že ty odbory jsou vlastně hrozně patriarchální struktura. A že ve chvíli, kdyby tam bylo víc žen, tak by možná tam byla větší tendence vnímat ten klimatický rozvrat jako z hlediska nějaký jako existenční hrozby větší než z hlediska jako toho těch okamžitých ztrát těch zaměstnání, protože mě velice obohatilo setkání s jednou odborářskou předačkou v Bratislavě, už je to pár let, nepamatuju si její jméno, ale ta říkala, že jí stačila jedna jediná přednáška od jakéhosi profesora ze Slovenské akademie věd, který jako těm odborům vysvětlil, o co vlastně jde, jako co se vlastně teda děje s klimatem. A ona v podstatě jako upadla do neuvěřitelného klimatického žalu nebo úzkosti a začala se, jako stala se z ní taková jako takový hlas vlastně klimatického hnutí v těch odborech, jo. A nevím, jestli to bylo tím, že to je jako žena. Asi jako ukazuje se, že ženy jako jsou vůči těmhle těm věcem prostě mnohem víc citlivý, no. Tak vidím tady spoustu mužů, ale tak vy to určitě chápete. Jo, to chápu. Mně přijde, že asi je z toho nějak docela jasný, že ta debata s těma odborama je složitá, protože máme, nemyslím si, že my, ale že oni nás mají tendenci velmi často třeba asi, nebo já vlastně nevím, já my moc odborářů neznám, jo? Ale že nás třeba mají tendenci brát jako nějaký...
jako nějaký nepřátel, kterým teda chtějí sebrat ty pracovní místa. A myslím si, že je hodně, hodně jako by, asi protože ta vláda v tom selhává a je to prostě úplně strašný. Je asi hodně na nás v tom jakoby, jim to vysvětlovat a vysvětlovat těm, že jim, že my jim ty pracovní místa nechceme dát, ale třeba chceme, nebo teda my jim ty pracovní místa nechceme vzít, nebo chceme, aby pracovali v nějakých místech, kde budou líp placený, kde třeba ta práce nebude tak náročná, anebo aby třeba nepracovali vůbec, to bylo třeba asi nejideálnější. A zároveň prostě vidíme, že když se tady nějaká teda ta transformace té energetiky konečně děje a třeba zároveň, nevím, Evropská unie na to dává velké množství peněz, nebo taky otázka, odkud ty peníze jdou a tak, ale tak prostě vidíme, jak jsou ty peníze dělený, že třeba teď v tom, myslím, jako v tom operačním programu na spravedlivou transformaci, kde je nalejtejch prostě fakt hodně moc miliard, vůbec nejen kolik, ale že místo toho, aby ty peníze šly právě prostě do rekvalifikací, do toho, aby do nějakých jakoby revitalizací a podobně, a aby se tvořily nové pracovní místa aby se tvořily nějaké nové pracovní místa, tak prostě vidíme, že většina těch peněz se prostě vyčlenila na to, že se prostě pošlou těm největším znečišťovatelům a vlastně strašně malá část se poslala do toho, aby si třeba ty lidi mohli, nevím, tvořit energetické družstva a třeba s tím souvisí i to, že tady nějaký jakoby zákon o komunitní energetice pořád není. Ale že ta transformace prostě místo toho, aby probíhala tak, jak má, aby ty peníze šly těm lidem v tom průmyslu, nebo minimálně aspoň třeba těm malým firmám, který třeba logicky cítí nějakou větší odpovědnost vůči těm svým zaměstnancům, protože třeba znají, tak jdou prostě do takových blbostí, jakože někde, nevím, v Moravskoslezském kraji se prostě peníze se spravedlivý transformaci používají na to, že se tam postaví nějaký prostě skleník, jo? A tak to prostě nejsou věci, které můžou ty lidi vnímat, jakože jsou to věci, které jim pomáhají. No, jakože přijdu o práci, ale tak můžu si zajít do nějakého skleníku, kde je vstupný za litr, tak jako by chápu pak, že tu transformaci nevnímají pozitivně. A já si na nás jim vysvětlovat, že to jsme nezpůsobili my, ale to prostě způsobili nějaký lobbysti, třeba jejich zaměstnavatele. No. Já bych jenom ještě na to chtěla zareagovat. Teď jsem tady překlikala zpátky na tu stránku o zlé trojici pozdního kapitalismu. A chtěla bych, aby jsme si jenom připomněli teda právě když tady píšu ta nadbytečná lidská populace, tak já si myslím, že ten nový narrativ by se měl především odvíjet od toho, že my opravdu se vlastně velice rychle dospíváme do doby, kdy ta lidská práce vlastně nebude vůbec potřeba. Jako ve velké, jo, vlastně v podstatě my se tady pořád bavíme jako o umělé inteligenci, o automatizaci, tak prostě proč spíš nezískat odboráře pro tenhle ten narrativ, že budeme zkrátka požadovat nějaké jako zdanění umělé inteligence a těch robotů. A že zkrátka, já nevím, já nejsem expert na nepodmíněný, bezpodmínečný základní příjem ani vlastně na tyhle ty alternativní ekonomické modely, ale myslím si, že je potřeba ty lidi získat pro tuhle tu alternativu a vlastně úplně jako vystoupit z toho současného, z té představy, že jako furt musíme vytvářet nějakou práci, protože jako to neustálé vytváření práce a ten tlak na tu efektivizaci vede jenom k další efektivizaci spotřebovávání přírodních zdrojů. Takže a to si myslím, že by se mohlo jim třeba i jako líbit, že by už nemuseli prostě pracovat. Tak díky, teď tady máme další tři přihlášené, první tam kolega vzadu. Děkuji. Mě teďka vlastně Michaela pomohla se vrátit před tu Honzovou otázku s komentářem, ze kterého, snad krátkým, ze kterého vyplyne snad otázka nakonec, která možná bude jenom, co na to říkáte, tak to se omlouvám dopředu, že ta otázka možná bude nějaká, nebo jenom prosba o vaší reakci.
Když mluvíte o nedorozuměních nebo dokonce konfliktech mezi takzvanou starou a novou levicí, tak za prvé poznámka, to jsou spíš žurnalistický pojmy, ale dobře, já si myslím, že bychom to mohli nějak nakonec popsat, co se tím myslí. Ten nejsem moc originální, ale přijde mi, že ta cesta řešení k tomu je teorie a spor teoretičnosti a nějaký a teoretičnosti logicky, která je až nějaká principiální nebo zásadová. A pokud, myslím si, že pokud to nastíníme takhle, tak já neříkám, že stará levice je ta, která má na všechno solidní ověřenou teorii a nová levice nemá nic. To ne. Samozřejmě se to různě promítá na obou, distribuje na obou těch stranách. Ale důležitý je, že když se na to člověk podívá takhle, tak zase není potřeba moc objevovat Ameriku. Tyhle spory tady byly v minulosti před 100 lety, před 50 lety a tak dále. Vlastně mnohým to třeba připomíná spory marxistického a anarchistického hnutí, kdy v tom anarchistickém hnutí byla až nějaká jako zaťatá antiteoretičnost a tak dále. A tam se dá... Zároveň já jsem spíš na té marxistické straně, ale z anarchistického hnutí pro mě vzešly spousta dobrých věcí, ale snad se shodneme na tom, že tahle ta zaťatá ateoretičnost, nebo prostě silně přítomná ateoretičnost k těm v tom anarchistickém hnutí například vedla jako k šíleným zkratům, jako byla třeba nepodstatný přechod některých anarchistů až k nacionalismu, k antisemitismu a tak dále. Tyhle ty fenomény se prostě objevovaly. Podobný je problém třeba takzvaného socialistického a buržoázního feminismu a tak dále, kdy ta kritika z té socialistické strany byla ospravedlněna. A myslím, že je i dneska, jo, prostě kdokoliv, kdo si dá, když to opravdu banalizuju, jako placku na batoh, jakože je nová levice a že je cool a tak dále, tak si z toho nemusí nikdo ještě sednout nějak na zadek, důležitá je ta teorie. A je dost dobře možný, že prostě spousta věcí z té nové levice je naprosto nepoužitelná, nebo teoreticky zmílená a tak dále. A my o tom všichni víceméně jako víme a mluvíme, že jako určitý přehnaný důraz právě, já nevím, na individualitu nebo vnitřní prožitek a tak dále, nebo politika identit, nejenom, že je kooptovaná potom následně prostě pravicovou hegemonií a tak dále, indoktrinačním aparátem, ale už vlastně dopředu jako se chytila do jeho sítí. No, že prostě z toho, co se navenek tváří jako levice a nová levice a tak dále, tak už dopředu je prostě něco, co naprosto vězí v logice reprodukce současného systému, nějak ho to nenabourává, dokonce mu to napomáhá a tak dále. Takže to je komentář tohle z toho druhu. Já jsem to schválně vychýlil trošku na jednu stranu, ale asi chápete. Já bych jenom chtěla říct, že si vůbec nemyslím, že ta nová levice a to ateoretická, nebo že by tam scházely teorie. Já si myslím, že tam je těch teorií spousta a že to, co se nám jeví, vlastně jako jakási performativní nová levice, tak to je právě přesně ten způsob, jakým se z toho ten kapitalismus pokoušel jakoby vydobat jenom to, co se mu hodí. Jo? Že vlastně vezmeme si jako prostě identitární politiku, jo? To prostě jako to se hodí. Jo? Budeme emancipovat jedince, nebudeme emancipovat třídu prostě. Jo, jako je mnohem jednodušší vlastně namontovat do kapitalismu, do těch prostě tržních vztahů hromadu vlastně individualizovaných jedinců, který všichni vlastně bojují jenom za svoji vlastní identitu a za svoje vlastní jako sebevyjádření, než teda jako přiznat, že tam je ještě zároveň nějaká jako politická ekonomie zatím. Jo? A takže jako já se pohybuju už poměrně dlouhý leta, nějakých jako 15 let v kritické sociální geografii
anebo vůbec jako v kritické sociální vědě nebo kritické sociální teorii. Takže jako můžu garantovat, že jako ta teorie je opravdu jako robustní a třeba příklad tohohle článku, co jsem tady zrovna teď citovala, Zlá trojice pozdního kapitalismu je jako jedna z nejposlednějších třeba ukázek toho, co se teď produkuje, jo? Kdy se vlastně jako ukazuje, jak vlastně ten kapitalismus vůbec nefunguje. Tohle to je spíš jakoby politologická analýza, ale myslím si, že to, co vidíme vlastně na tom povrchu, to, jak se vlastně jako ty věci jeví v té debatě, té mainstreamové, tak je opravdu jenom jako nějaký vybírání nějakých třešniček, který se jako hodí, protože vlastně nejsou příliš jakoby neohrožují ten systém, no. No, já jsem asi chtěl jenom zmínit, že tady jako hodněkrát zazněly jako věci, jako asi se shodneme, nebo my víme a tak. A já teda nevím, já bych se asi neschodl na tom, co tady zaznělo, nebo já teda nevím to, co víte vy asi. Přijde mi, že tady je vlastně jako, že to, co zaznělo vlastně, by se dalo úplně v klidu číst jako nějaká promluva z hodně paternalistický pozice, která vnímá vlastně ty nový levicový pozice jako nějaký jako pomílený, zmatený, ztracený v nějaký jako sebeidentifikaci a tak dál. A přijde mi, že to je prostě cesta vedle, no? Že skrz tohle to je vlastně umožněný právě nevidět tu robustní ideologickou nebo metodologickou část, kterou tahleta nová levice disponuje. Tak jsem jenom to chtěl zareagovat. Tak děkuji za reakce. Teď tady máme, už se nám chylí čas. Nebo chceš ještě zareagovat? Jako ještě jsem chtěl, ale nevím, jestli na to nechtěl nějak odpovědět. Ale no, ještě možná, já jsem to trochu říkal, možná se budu zaopakovat, tak nevím, proč jsem zadal ten mikrofon, ale no. já mám pocit, že prostě jakoby asi z žádné strany ty levice jakoby třeba, nevím, nebo já jsem jakoby určitě nějaký jakoby třeba zástupce spíš ty jakoby identitární levice, když to tak nazvem, protože jakoby nějaký ty jakoby neprivilegia, kterými byly nějakým způsobem v životě přisknutí, prostě mě jakoby na tuhle část toho spektra dostal a přijdeme, že je potřeba se na to takhle koukat, že je to prostě jako nějaký problém toho systému, který prostě naše osudy směřuje nějakým určitým způsobem, aniž bychom to chtěli a prostě ať už těm zástupcům ty prostě starý levice nebo ty nový levice, nebo ať tomu říkáme jedno, to je jedno, tak prostě jim něco bere a přijde mi, že prostě každý z nás má nějaký jiný neprivilegium, který mu v tom systému neumožňuje být šťastný. Jakože asi tak prostě klasický zástupce nějaký starý levice, nevím, ho prostě štve, že prostě, nevím, má špatný plat, že někde, že žije někde na venkově a prostě někdo na něj už nemyslí, nebo nevím, nemá na jídlo, jo, dokážu představit, že třeba pro ty zástupce, který prostě jakoby nový levice, tohle jsou nějaké třeba trochu marginální věci, protože se s nima třeba nikdy nemuseli potýkat. A zároveň prostě ty zástupce, který starý velice třeba nikdy nemuseli potýkat s těma neprivilegia, který můžeme mít my jako zástupci ty identitární levice. Ale přijde mi, že prostě ať už se necítíme v tom systému šťastný kvůli čemu, třeba kvůli tomu, že prostě nemáme na jídlo, anebo kvůli tomu, že se prostě nemůžeme cítit v tom systému sami sebou, tak asi je to o tom, že v tom máme nějakýho společného nepřítele a potřeba se proti němu spojit. A zároveň je to těžký asi v ohledu na to, že jakoby ten systém vůči nám volí nějaký jakoby různý taktiky toho, jak nás nějakým způsobem zesměšnit, anebo jak prostě z nás neudělat nějakou jakoby apolitickou sílu. A už tím, že třeba zástupci ty staré lavice se prostě snaží nějakým způsobem marginalizovat a říkat jim, že prostě jsou zaostalí a starý a že už tomu novému světu nerozumí, anebo zástupce prostě ty nové identitární levice, nebo taky marginalizovat, ale zároveň prostě nějakým způsobem kooptovat. A no, tak
nevím, prostě a mi přijde, že je asi fajn si uvědomit a mám pocit, že jako my to tady všichni chápeme a když říkám uvědomit, tak spíš myslím o tom, jakoby nějak co rozšířit tu myšlenku toho, že prostě jakoby nikdo z nás v tom systému není schopný být šťastný a je to jakoby asi jeden ze základních kamenů toho kapitalismu, že on jakoby, že přece nechce, aby jsme byli šťastní, protože kdyby jsme jakoby byli šťastní, tak nevím, nenakupujeme a ten systém neroste a není roztáčený, no, takže mi přijde, že prostě asi místo toho, aby jsme jakoby hledali nějaký jakoby jednotnou teorii toho, jak to je, tak mi přijde fajn si uvědomit, že každému z nás ten systém ubližoval nějakým způsobem jinak, ale nakonec se všichni prostě nacházíme v situaci, kdy nejsme šťastní a proto je potřeba najít nějaký systém, ve kterém šťastný být můžeme. Tak jednotná teorie existuje a to je antikapitalismus. Fakt? No tak myslím si, že to je to, co spojuje ty obě dvě levice, že jo? A vlastně tam je ten nepřítel společný a nechci říkat teda, že to je... Je to vlastně ten patriarchální kapitalismus, který je nepřítelem jak toho člověka v té dělnické třídě, tak i toho člověka, který není bílým heterosexuálním mužem. Tak děkuji. Už se nám chýlí čas ke konci, takže já poprosím, máme poslední tři přihlášené, takže poprosím o otázky, následně odpovědi a pak už to uzavřeme. Já mě jenom ještě předtím, jak tady vznikla nějaká diskuze ohledně té práce a i těch odborů, tak vlastně mě vytanula v hlavě, znovu, já už jsem o tom myslím včera nebo kdy, z hlediska vlastně i automatizace práce, že jo, potom jako řešit tu otázku. V té knižce Dorůst od hnutí nerůst se mluví o garantovaných pracovních místech. Tak vlastně ty nová pracovní garantovaná místa by asi měly být jako sociálně vlastně udržitelná. Je otázka, jestli by měla být ta pracovní místa jako placená a jak. Ale jako je to jako klíčový, že jo, těm lidem dát práci. A vlastně i Janesi Tadeáš, nebo kdo v jedný z těch kapitol píše, že budoucnost přinese hodně práce, že vlastně v tom novém systému bude hodně, hodně co dělat. Jde jenom o tu imaginaci a o to vlastně, o tu politickou vůli ty nová místa vlastně jako vytvářet, ale že tam vlastně ta práce bude. Ruku v ruce s tím, ale samozřejmě je tu nějaký technooptimistický proud, který nejde taky zastavit. S tím souvisí i hnutí akceleracionismu, že jo, který vlastně jako má tu strategii toho, že teda když se bude plně automatizovat a bude tu nějaký přibližování se tomu cíli jako full unemployment, tak se otevře znova otázka po vlastnictví těch strojů třeba, když to tak jako zjednoduším. A pak jako je otázka vlastně, nebo to, co chci říct, je to, že jasně, mohlo by to potom přinést nějakou situaci, v níž část jako populace, tý vlastně nadbytečný, tak ta nadbytečná vlastně jako nebude, že jo? Protože bude mít ty garantovaná pracovní místa. Část ale vlastně ne, s přibývající automatizací. To vytvoří vlastně prostor pro nepodmíněný základní příjem nebo podmíněný základní příjem nějakou sociální péčí nebo já nevím čím, a nebo aspoň nějakýma jako nepodmíněnýma základníma veřejnýma službama. To je taky koncept vedle toho příjmu, protože to mi přijde strašně zajímavý, to mi přijde strašně zajímavý, že nemáme čas na to změnit revolučně lidský myšlení a my jsme teď v době, kdy fakt spotřebováváme v tom kapitalistickém hedonismu toho hodně a jsme ti konzumenti, takže ten nepodmíněný příjem by vedl lidi k tomu, že by jako jenom furt nakupovali, tak možná jako ten koncept těch nepodmíněných veřejných služeb zdarma, který by vlastně hradili ty velké korporace, který by drželi ty stroje a to AI v rukou. Já nevím, já jenom jakoby nadhazuju to téma práce versus nezaměstnanost, ale práce na té komunitní zahrádce, to je furt práce, že jo? Jenom to není zaměstnání. A teď jako i otázku toho přerozdělování a kdo to teda bude platit. Jo, protože pak, jako když půjdu ještě dál do budoucna, tak se může stát, že vlastně, když budou korporace v soukromém vlastnictví držet ty stroje, tak to taky nebude jako dobrý, jo, to je jako
Dokonce i Tomáš Sedláček někde v nějaký debatě říkal, že jako budoucnost někde úplně jako hodně vzdálená přinese tu otázku potom, že by ty stroje měly být ve všeobecném vlastnictví. To řekl Tomáš Sedláček. To je strašně zajímavý, jo? A vlastně to je super. To je super. Ano, ano, ano. On možná ani jako by to nenazval tak, jak bych to nazval já, jo? Ale jo, je to super, je to super. Jenom jako by mě zajímalo, jak se k tomuhle stavíte vy, jestli já možná mluvím hodně překotně a ne tak logicky souvisle, ale jenom tohle to jako jsem takhle chtěl do prostoru. Jo, to je výborný point. Já vlastně předtím, když jsem říkala, že nebude práce žádná, tak jsem to spíš brala jako takový jako asi nejjednodušší selling point pro ty odboráře, jo? Nebo prostě pro ty lidi z těch dělnických profesí, protože oni si možná tohle dokážou představit snáš, než to, že budou třeba pracovat v nějakých pečujících profesích a nebo že budou obdělávat ekologické pole. Ale rozhodně jako souhlasím, že té práce vlastně bude strašně moc a už teď je, kdybychom dělali to, co dělat máme, že jo? Kdybychom pečovali o sebe, o životní prostředí, kdybychom vlastně revitalizovali krajinu, snažili se vlastně znovu vlastně budovat nějakou biodiverzitu, obnovovat půdu, obnovovat vlastně všechno, že jo, co jsme tady zničili za ty vlastně staletí, tak na tom je práce jako na x jako tisíciletí téměř. A takže s tím určitě jako souhlasím, že jako jenom samotný bezpodmínečný příjem to určitě z tohohle hlediska jako nevyřeší. A konkrétně práce právě v té produkci potravin si myslím, že by měla být, vlastně tam se ukazuje už teď, že je potřeba ty fosilní paliva nahradit nějakým jako mnohem větším množstvím lidský práce, která je mnohem ekologičtější, ale zároveň to nesmí být tak, jako je to teď, kdy vlastně se na zemědělskou činnost najímají většinou migranti, kteří tam pracují za naprosto příšerných podmínek. Měla by to být práce, která by byla férově ohodnocena. Tak pak tady máme přihlášeného teda v šedém tričku. Jo. Já jsem se chtěl zeptat jenom otázku na Michalu Pixovou, už je trochu pozdě na to možná, ale vy jste dvakrát během té diskuzi říkala, že jedno ze zlý trojice pozdního kapitalismu je nadbytečná populace a ani jednou jste to nevysvětlila a mě to zní strašně problematicky v mý hlavě, když to říkáte, tak jenom můžete to prosím vysvětlit, co tím myslíte. No, myslím tím právě to, že vlastně v rámci toho kapitalismu a toho, jak se vlastně neustále modernizuje, tak vlastně pořád dochází k nějaký jakoby dalším vlnám propouštění lidí a zároveň, který pak vlastně jako je potřeba zase někde jinde zaměstnat, čímž se zase znova vytváří tlak v tom současném nastavení, aby docházelo k nějaký zase další jako exploataci těch přírodních zdrojů, jo. Tím jako nechci říct, že jsou tady nějaký lidi, který je potřeba jako splinovat nebo něco takového. Jo? To chápu, jako, že to může působit jako úplně dost číleně, ale takhle to určitě myšlení nebylo. Pak je to taky vlastně myšlení i tak, že když to nevím, jestli to takhle jako úplně mysleli ty autoři, jo? Ale vlastně v rámci, vy vidíte, že jako vlastně v rámci té růstové ekonomiky je pořád tlak na to, aby se lidi množili, aby se jako rodili další děti. Jo? A v podstatě ten jediný důvod, proč to ty držitelé moci požadují po nás, po lidech, aby jsme se množili a přiváděli na svět další lidi, tak je vlastně ten, že chtějí jako tu další pracovní třídu, kterou pak můžou vykořisťovat. A nebo případně jako lidi, kteří budou jako udržovat v chodu ten sociální systém, který nějakým způsobem ten kořistnický kapitalismus jakž takž jako legitimizuje. Jo? A takže jako nevím, je to jako dost kontroverzní téma, na to existují zase jako jiný výzkumy, který já nemám načtený, který se právě zabývají
právě tím růstovým imperativem z hlediska, jako v oblasti právě lidský populace, jo? Protože to je takový, jako, že už to zasahuje do lidských práv, do nějakých reprodukčních práv a tak dále, a tomu já už jako do toho úplně nevidím. Mě osobně, jako, na mý úplně jako osobní úrovni mě hrozně jako uráží, když vidím, jak zejména pravicoví politici neustále mluví o tom, jak je to hrozný, jak se zejména ženy teda jako nechtějí dostatečně množit a mít ty děti a přitom všichni dobře víme, že vlastně ten stát jako nevytváří proto podmínky, aby vůbec jako lidi se v tom, nevytváří podmínky pro tu reprodukční práci a zároveň ten hlavní důvod, proč to požaduje tu reprodukci, tak je právě kvůli reprodukci kapitálu. A takže vlastně jako my tady máme jako opravdu, nebo takhle, ta planeta vlastně, ona by jakoby i uživila to množství lidí, který tady teď je, pokud by tady nebyl kapitalismus a ta současná míra spotřeby, která je především v zemích toho prvního světa. A no, ale jako asi tady v tomto kontextu ta nadbytečná lidská populace byla, tam bylo myšlený především to, že jako z hlediska teda toho environmentálního kolapsu a toho tlaku na další modernizaci a vytváření zisku. Že to je taková jako slepá ulička, že ty tři trendy jdou proti sobě. Tak byl tady teda poslední přihlášený, tady vpředu pan Zygmunt, poprosím na mikrofon, pokud máte nějaký dotaz stručný a k věci. Tamhle podává vám ho kolega vzadu za váma. Děkuji. Dotaz bude následujícího charakteru a sice vychází z víceméně z dialektiky prožitku, protože jenom to maličko zdůvodním, protože ten minulý systém, který jsme zažili, tak padnul kvůli tomu teda, že ti, kteří byli bezprostřední výrobci, neměli prožitek z vlastnictví. A čili teda, jak víceméně ten problém prostě teda tkví v tom dosáhnout přechodu do prožitku vlastnictví u těch bezprostředních výrobců. A tam v té teoretické oblasti si myslím, že je možno navázat na kolegu, který mluvil o anarchiích a podobně, protože tam teda to rozpracování toho principu anarchosyndikalismu a vazby teda na výrobní prostředky, tak dává určitý prostor. Čili to by byla, z toho vyplývá otázka, jak dalece teda v těch pracech teda svých abstrakcích pracujete teda s tím problémem dialektiky prožitku a víceméně toho vytváření skupinového vztahu k lokalitě. Vychází z toho také teda práce Alexeje Dugina, čtvrtá politická teorie, a čili jestli k tomu teda něco dokážete říct. A potom teda krátká informace. Zítra večer od 19. hodiny na Vinohradech, vinárna dvě deci, jinak teda hnízdo SPD, konzervativců a pravičáků, bude hostit mimo Radima Fialu, mám takový pocit, že se jmenuje teda ten jejich hlavní, tak bude také hostit Ilonu Švihlíkovou. A myslím si prostě teda, že v té konkretizaci by stálo za to, kdyby se tam někdo z vás objevil a dosáhl
rozdloubat prostě teda tu jejich koncepci do nějakého přemýšlení i v tomto teda hnízdě. Děkuji. Já se bojím, že by mě tam zmlátili. Jo, no já se přiznám, že asi jakoby nejsem nějak extrémně teoreticky zdatný a že upřímně jakoby o teorie prožitku slyším poprvé. Ale a zároveň nevím, no mám pocit, že nějaký akce SPD, jestli jsem si to pochopil správně, asi moc třeba z mýho pohledu nemá smysl chodit, protože mám pocit, že to jakoby čemu čelíme je vlastně docela jednoduchý, že se prostě, nevím, nacházíme, a to je možná i taky shrnující, že se prostě nacházíme uprostřed mnoha krizí, které nějaké jsou docela dlouhodobý, jako třeba ta klimatická a je občas těžký si je představit, ale i uprostřed nějakých krizí, které jsou vlastně hodně aktuální, jako to, že nemáme na nájem a na energii a tak. A že prostě asi tady všichni nějakým způsobem chápeme, a třeba když tohle říkám, tak asi třeba nemluvím úplně za Univerzitu za klima, tak že musíme čelit nějakému systému, který tyhle krize způsobuje, a to je teda asi kapitalismus, ať už je patriarchální nebo ne, a samozřejmě, že ten patriarchát je nějakým jakoby spouštěštěm toho, proč tady vůbec kapitalismus existuje, ale že prostě mám pocit, že ta teorie té změny je asi v zásadě docela jednoduchá, že musíme vytvářet nějaké koalice napříč lidma, který s náma trochu sympatizují, anebo který jsou tím systémem podobně utlačovaný, i když třeba z nějakých jiných percepcí, a že si musíme tvořit nějaký koalice napříč prostě, klimatickým a feministickým a queer hnutíma a dál se spojovat prostě s odborama a musíme tlačit na to, aby ten systém se od základu změnil, a mám pocit, že k tomu, aby se tohle stalo, tak musíme na svoji stranu postupně získat ty lidi, kteří s náma třeba i sympatizují a dneska tady nejsou, anebo ty lidi, kteří prostě nějakým podobným příkozím čelí, ale mám pocit, že prostě asi ta změna nepřijde tak, že prostě do nekonečna budeme debatovat s pravičákama o tom, co dělají špatně. No. Že mám pocit, že můžeme v té debatě prostě vynechat a tvořit alternativní systémy a boje a dostat se k tomu, že oni najednou budou mít pocit, že mají moc nad něčím, nad čím už nemají. No, tak asi to je nějaká taková krátká to odpověď toho, jak si třeba já představuji to, že ta změna bude probíhat. A myslím, že to opravdu je o tom tvořit nějaký velký koalice napříč lidma, který ten systém nějakým způsobem podělává. A že prostě to není o tom přesvědčovat lidi, kteří se nechtějí nechat přesvědčit. Já se pod to podepisu, ale krom toho mám taky pocit, že tou vaší perspektivou v případě, že přijde parta lidí a bude se hádat prostě jako s pravičákama a vyvrcholí to tím, že se prostě jako lidi servou nebo si dají přes držku, tak mám takový jako pocit, že jestli to náhodou není to, co vlastně jako ten systém jako chce, abychom se jako navzájem ze sebou neustále strkali, aby tam prostě měl prostor na to nás daleko tlačit do těch pozic, jakože ten problém jsou tyhle ty lidi a běžte to s nima vyřešit prostě, ať si pod tím představíte, co chcete. Já už tomu asi nic nedodám, mě jenom mrzí ten Ilonin obrat. Tak výborně, to byl krásný závěr dnešní diskuze. Děkuji všem řečníkům, že se účastnili tohoto panelu.
Zároveň si tímto teda dovolím ukončit i celý letošní ročník dnu antikapitalismu. Moc děkuji jednak teda organizátorům ze Socolu, nadaci Rozy Luxemburgové, Cross klubu, tady Remisku, který nám natáčí celou tuto akci, a všem dalším, kteří se jakkoliv podíleli, nebo se i třeba jenom přišli podívat, nebo se dívají doma na počítači. Děkuji všem. Bylo to moc fajn a těším se, že se uvidíme i na příštím ročníku a že to bude úplně stejně fajn. Potom ještě než se všichni rozprchneme, tak samozřejmě jednak teda jedna věc, omlouvám se za ten kravál, co se tady vyskytnul během poslední přednášky, bohužel to odlučnění není úplně dokonalý a venku je koncert. A další věc, než se všichni rozprchneme, tak sice končí dny antikapitalismu pro tento rok, ale Cross klub má stále otevřeno, takže si můžeme po akci samozřejmě společně ještě sednout všichni na pivko nebo na jídlo a prodiskutovat to, co jsme nestihli během přednášek. Takže ještě jednou moc děkuji a těšíme se na příští rok. A teda ještě jedna věc, samozřejmě pokud ještě třeba neznáte socialistickou solidaritu, která tuto akci organizuje, tamhle vzadu je distro, běžte se tam podívat, pokecat, kdyby vás naše aktivity zaujaly, máme tam i přihlášky, budeme moc rádi, když se k nám připojíte, scházíme se každý čtvrtek a je to vždycky super.